Je, to jsem ale Pendolino. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý, víc po ničem netouží. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv má. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumí. Lift me like an olive branch and be my homeward and dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love. Production SRO www.
Chaby.cz. Chaby Production SRO. Nabízíme pomoc a spolupráci při pořádání narozeninových oslav, firemních večírků, dětských a jiných kulturně společenských akcí. Chaby Production. To jsou jedinečné programy na klíč nejen na svatby, obecní slavnosti, diskotéky či festivaly. Široká nabídka profesionálních služeb, atraktivních hudebních produkcí, uměleckých vystoupení a atrakcí pro děti i dospělé. www.chaby.cz. Rádi vám poradíme. www.chaby.cz.